Charlie, ten je hodnej, viď? To je hodnej Charlík. Dobrý den, přátelé. Prosím vás pěkně, bude podaný teďka video. Musel jsem zabroutat trochu v archivu, protože kdo nás sleduje na YouTube Orlické tropiky, tak ví, že vlastně v loni dvě nebo tři videa tam skrz to byly podaný. Jedná se o tu topalmu Trachycarpus fortunei. Dotazovali jste se, jaké výšky je schopna dorůst. Já mám kamarádi na Moravě. Je to spíše Moravskoslezský kraj, takže taky drsnější podmínky. Takže tam během 10 let tato palma byla schopná, přátelé, dorůst nějakých 5 metrů. Jo. Na tom YouTube je podaný video, vlastně jak byla sazená, v jaké výšce, kdy byla sazená. A prostě během 10 let ta palma prostě udělala nějakých 5 metrů, přátelé. Takže toto video bude podaný, abyste teda si udělali nějakým způsobem obrázek, že i v těch našich podmínkách je ta palma schopna tady dorůst enormních výšek. Jako, jo. Takže přátelé, tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a přátelé, pojďte na to video. 5metrový Trachycarpusy v Moravskoslezském kraji. Zatím ahoj a pěstujte ty palmy, je to pecka. Čau, čau. Jsem u Peti. Čau, čau. Čau. Konečně, dívej se. Nádhera. Tak se normálně můžeš schovat, jako pizza normálně. Tak jsem rád, že jsi se s Peťou dneska sešel. Palma s palmařem a dobře si to si povykládat, ještě vykládám. Ještě ty tady chybíš. No. A ve skutečnosti, kamaráde, tak to je něco teda. To prostě musí člověk na vlastní oči, to jsou normálně stromy v Chorvatsku. Peťa má tady hodně svých produktů. Nádhera, super jinačně. Galicie je konkurence. No a půjdeme se teďka podívat tu butiu nádhernou, co má vepředu. Romane, co tomu říkáš? Normálně vím přesně, co budu sadit příští rok. Dej se nám to, ty brďo. Taky kmen, tady je květ, jo. No, opravdu to je nádherná palma, ty jo. To je jakože super. Prostě to už je jak v přírodě. A dívej se, co si ještě odvezu domů dneska. Nádhera. No, takže tak, no škoda, tak někdy se musíme domluvit a tady s Peťou úplně naprosto super. No, dívej se na někdy vysoká, tě. To opravdu teda nádherná palma. Tak se tam měj. Jo, tak jo, čau. Čau. A ještě ti udělám takový detailní záběr. Tadyhle Peťa ti to češiš pošla, tam je krásný kveduš. A ten kmen, to je nádhera prostě. No vlastní oči, no vlastní oči. Nádhera. Tak zdar.